ta sonora, która jako sercika nie ma ci, jest w mnie nagrałem cześć. Z kategorii, druga kategorii B, a przede mną jedna szczytki z filmu GTA, szybki węże, zostanie do tej troszki, 14 miejsce, a to było z Matkora, z Długi, Matkora, Mokry, Długi, Zlatym Jelu Stumalu. Także jestem z tym, że właśnie tak nie interesuje mi koniec pokoń. Uvidíme, jak se situace vyvíje, třeba se ještě vyskne počasí a vyskne, ale nevíme. Tak, máme tady prozbu na diváky, kteří stojí tady před stanem, zapisovatelka nevidí na traťáky, tak vás prosíme, tak, děkujeme. Teď si jenom to zapisovatelé, dobrý, když lidi v průběhu jízdy, jak to jim chci ukázat. Tak, podle Meteo Nedovu, právě teď to vypadá, že by Vida půl čtvrtý ve tři čtvrtě na čtyři nebo tři čtvrtě šok, což ale je za necelou hodinu, takže nevím, to bylo to vždycky. Možná přestanu počet, ale kdyby jsme si říkali, že to je to. Yeah.